Let's go! Sedmdesát jedna fyziko. To bude nějaký Garinča. Nevím. Vůbec nevím. Řekl bych Garinča, ten má možná lepší dribbling, ne? Přihrávky 8-3. To nevím, jestli Garinčo má takový jako na hovno přihrávky. Třeba 9-3. Teda bych řekl, že Garinča, ale nevím. Nevím, počkej. A... Co má za traity? Technický dribbler, umístěná střela. Furt mě z toho vyplývá Garinča. Co tam ještě je, co by se dalo ukázat? Uvidím tady takové jeho jméno, nebo ne? Pětivězičková slabá noha a trojkový triky, no tak tohle je bullshit. Ale vůbec nevím, kdo to je. To je Butra, ježišmarja. No, to je Emiliano. Tak to je L. Osm sedm fyzikl. 9-3 vytrvalost, 8-4 síla, 9-1 napadání. 79 bránění. Tohle je L. Nějakej středák neobratnej. A nebude to ani tank, protože nemá ani sílu. Nevím. Někdo úplně jako totálně finished. Někdo absolutně totálně finished, pánové. Terry Kilme? Veron, no. Finished. Ještě teď nevím, na jakou stranu mám jít. Devadesát dva vytrvalost, 62 síla. Neumí bránění. Nemá mrštnost. 9-4 přihrávky. 8. to je Inzaghi, ne? Nebo co to je? Ne, Inzaghi není tak rychlej. Ježišmarja, ty piče, to je za zvole. Kámo, to jsou zase tři imbecilové, jako úplný.